Fotograf Václav Šilha procestoval téměř celý svět. S fotoaparátem v ruce se vydal do nejrůznějších zákoutí Afriky, Asie, Jižní Ameriky nebo Antarktidy. Neuvěřitelné kontrasty zcela odlišných světů teď prezentuje v galerii Czech Fotocentr. No, já jsem chtěl to trošku dělat jinak, protože samozřejmě většina lidí mě zná jako fotografa zvířat nebo přírody jako takový. Ale mě čím dál tím víc začalo bavit fotit právě kultury, které nám mizí před očima a které ztrácíme. To znamená po celém světě, takže já jsem to spojil dohromady takovou tu opravdu černobílou, nedočenou část naší planety, což je Antarktida, Jižní Georgie a Jižní Sandviče. Právě s barvným světem lidí, jak už je to Indie nebo ekvádorský prales nebo Afrika. Václav Šilha je uznávaný fotograf a držitel několika ocenění Czech Press Photo. V rámci 16. mezinárodního bienále v roce 2012 v Norsku získal dokonce zlatou medaili. Vzhledem k tomu, že jsem asi z Česka, tak asi rozhodně to jsou jako několikrát oceněný Czech Press Photo. To je asi pro mě takový nejvíc. My jsme v loňském roce založili novou soutěž, sestřičku soutěže Czech Press Photo, soutěž pro fotografy živé přírody, která se nazývá Czech Nature Photo. A právě výstava Václava Šilhy na vlnách fotografie uvozuje zahájení nového ročníku. Na výstavě je k vidění celkem 42 unikátních snímků, které nabízejí tak trochu jiný pohled na autorovu tvorbu. Půdorys plachetnice na zemi ve výstavním prostoru má navíc návštěvníkům navodit pocit, že se ocitli na vlnách a společně s autorem objevují nové končiny. Celkovou atmosféru doplňuje projekce krátkých filmů, které během jeho cesty vznikly. Všechny ty fotky jsou ze tří cest a každá trvala zhruba přes 2 měsíce, takže na té lodi jsem byl dohromady 6 měsíců, takže to byla celkem dost dlouhá doba. Výstava na vlnách fotografie v galerii Czech Fotocentr v pražských Stodůlkách potrvá až do 25. února.